Tak touhle typicky klaunskou fanfárou pozval klaun Hugo se svými pomocníky všechny malé i velké příbramáky k návštěvě už 13. akce Divadlo patří dětem. Už tradičně se v poslední květnovou neděli zaplnili všechny vnitřní i vnější prostory příbramského stánku kultury, aby především dětem nabídli nepřeberné množství zábavy, sportu, ale i pohádek a dalších atrakcí. A mezi nimi i skutečná nej. Já bych řekla, že úplně nej, tady máme počasí. Víc jsme si nemohli přát, že po těch chladných dnech není horko, není zima, ale jinak samozřejmě tady hodně velkých kolotočů, velké vojenské techniky, těch nej je opravdu hodně. Letošní ročník akce Divadlo patří dětem se navíc nesl ve znamení dvou číslic. 60 a 13. Já bych začal tím větším číslem. My letos budeme slavit 60 let od založení Příbramského divadla. A pro mě je 13. šťastné číslo. V divadle jsem se setkal i s tím, že premiéry v pátek 13. taky dopadly dobře. Takže doufám, že tento den Divadlo patří dětem, který má pořadové číslo 13, taky bude šťastný nejen pro nás, ale především pro ty děti, co jsou tady, a pro jejich rodiče. Lidé se dobře baví, atmosféra je tu příjemná, hlavně na dětských tvářích vidím úsměvy, takže si myslím, že to je šťastná 13. Nicméně je tu právě ještě to číslo 60, 60 let divadla. Ve vztahu město a divadlo, jak to funguje? My jsme na naše divadlo právem hrdí, je to jedno z nejúspěšnějších divadel své kategorie, svého druhu vůbec v republice, takže ta symbioza, synergie města a divadla je tady velká. No a těšíme se, jak společně oslavíme 60. Právě ta akce se průběžně připravuje celý rok. Má opravdu vysoké náklady a nebýt sponzorů, 100 000 z fondu paní hejtmanky, nebýt toho, že ta uzávěra tady jde za městem, finančně myslím, tak by to vůbec nemohlo být. A co by byl dětský svět bez pohádek? Hrálo se v obou divadelních sálech i v kině. Pro nejmenší na velkém jevišti Krysáci a ztracený Ludvík a pro ty větší Vinnetou na malé scéně. Odejděte v míru. Slyšíme tvá slova a odcházíme. Ve foaje se malovalo, líčilo i soutěžilo. Přednáškový sál poskytl své prostory pro virtuální realitu a na estrádě se hlavně tančilo. Ale samozřejmě nejvíc ze všeho si chtěl každý užít krásného dne se spoustou pohybu. Letos jsme se rozšířili i k příbramskému akvaparku na celé parkoviště a k venkovnímu bazénu, kde je aquazorbing, kde se závodí s dálkově ovládanými loděmi. Je to dobře, že jsme se rozšířili, protože ten nával lidí, který byl vždycky tady okolo kulturního domu, tak se trochu rozptýlil. Teď je otázka, kam se budeme rozšiřovat dál. Kolik vůbec lidí se na tom podílí a máte spočítáno, kolik je tu atrakcí? Tak to zatím opravdu nemáme spočítáno, ale těch lidí je opravdu hodně. Já jsem chtěla poděkovat všem zaměstnancům, jejich rodinám, jejich kamarádům, ale i dalším lidem, kteří vlastně s divadlem nemají nic společného, kteří nám jdou strašně ochotně pomoct. Protože těch pořadatelů tady musí být opravdu velké množství. Ani letos nechyběla militarizovaná, záchranáři či policisté, kteří pro návštěvníky připravili atraktivní ukázky své činnosti. Například zásah pořádkové policie proti pachateli trestné činnosti nebo výcviku psů v podání psovodů České hasičské jednotky Příbram a vězeňské služby Bytíz. Mně se strašně moc líbí a půjdu se teďka na to podívat, je třeba akrobacie bagru. Jsem opravdu zvědavá, jak budou bagry spolu soutěžit. Oni vůbec, děti mají tu zemědělskou techniku hrozně rádi, řekli si o ní. Takže samozřejmě tady máme sekačky, traktory, kombajn. A vidím, že je to přímo obsazené. A pro milovníky jedné stopy připravili motorkáři celou řadu soutěží. Spanilá jízda jejich nablízkaných miláčků byl už jen skutečný bombónek pro všechny příznivce Příbramského divadla.